Pamatujete na Igráčka, legendu mezi předlistopadovými hračkami? Po revoluci měl na mále, téměř upadl v zapomnění. Pak se ale našla firma, která jej znovu vzkřísila. A dnes Igráček vrací úder. Můj tata je policajt. A můj tata je posluša. Oblíbená postavička moje byla hasič, protože samozřejmě byla akční a byl to velký hrdina, takže to si pamatuju ještě z dětství. Ta historie opravdu šáhá až do roku 66, kdy vlastně pan Kalina, což je žijící tatínek Igráčka, který dělal vývojáře v Měchovicích u Prahy ve firmě Igra, tak se potkal na mezinárodním klání jako modelář s nějakým Hansem Beckem z Německa a ten Hans Beck vymyslel, přišel s nějakým nápadem, že by se mohla nějaká takováhle figurka dělat. Firma Igra podle našich informací za celou dobu došla k nějakému počtu necelých 50 igráčků druhů, který udávala na trh. My v současné době jsme na čísle 70 nebo 69 druhů igráčků, který se snažíme udat na trh. V naší firmě pracuje jako vývojářka už 7. rokem. A je to vlastně práce od návrhu nebo nápadu toho produktu jako takového konkrétního představení až po realizaci nějakou až k technické přípravě, až vlastně k výrobě. My dáváme práci necelý 50 lidem přímo v naší firmě, plus některé činnosti kooperujeme, takže pro nás pracují jiné firmy a na výrobě Igráčka, jsou to v tom případě designéři, vývojáři, konstruktéři, potom jsou to přímo seřizovači na strojích, pracovnice obsluhy, pracovnice, které dělají kompletace, potisky, polepy, finální kompletace, jsou všechno pracovní úkony, které jsou vlastně dělány na ručních dílnách. Tak kasové práci potřebují hlavu a počítač. A určitě takovou tu kreativu, nebo vůbec těma rukama zvládnout nějaký ten první nástřel toho produktu. My pracujeme vlastně úplně v té první fázi jenom tak s těma modrýma vzorkama, říkáme tomu, jsou to první výlisty, které jsou vlastně celý modrý, takže celý igráček je modrý, všechny doplňky jsou modrý a vlastně ta barva nebo prostě to provedení, jak to bude vypadat, jaký to bude mít tampo, jaký doplňky to bude mít, tak to se jakoby postupně vyvíjí. Profese, kterých se prodává nejvíc, tak jsou pochopitelně, což nás nepřekvapilo, akční profese. Takže je to policista, kterýho děti milují, kluci ho milují. Do nějakých let samozřejmě, než mají asi sami řidičák. Potom samozřejmě jsou to hasiči, ty jsou řekl bych, na druhém místě, nebo téměř na prvním místě. Co nás velmi příjemně třeba překvapilo, takže jsme uvedli zahradníka, menší čísla má například lékárník, ačkoliv jsme ho chtěli jakoby zařadit do toho, že bude součástí toho setu zdravotního, protože máme paní doktorku s ordinací, máme tady sanitku a bude tam prostě lékárna a přesto prostě ty čísla jsou nižší, než jsme počítali. No tak já vlastně v těch 70. nebo 80. letech jsem byla opravdu v tom věku, kdy vlastně Igráček měl první sady a opravdu jsem si s ním hrála. Vlastně vlasy, které doteďka padají a občas se na to i zákazníci ptají, proč nejsou třeba přilepené, tak to bylo takový můj jakoby potřeba je nechat oddělávat si, protože si myslím, že to k tomu Igráčkovi opravdu patří. Ve všech těch lidech vzbudí obrovské emoce, když si tu figurku znovu vezmou do ruky. Zaspomínají na to, jak byli malí, že si s tou postavičkou hráli a že je tady zpátky a mají k tomu velmi pozitivní vztah. A s tím jsme samozřejmě počítali a tak jsme samozřejmě chtěli, aby to zafungovalo, ale už jsme počítali s tím, že samozřejmě musí i přesto ten výrobek se zalíbit i těm dětem, že to nemůže sklouznout jenom do ty nostalgie, že ta by velmi rychle vyprchala v tom, že si koupíte jednoho igráčka, buď to pro sebe, nebo pro vaše dítě, a to dítě, když si s tím nebude hrát, když ho to neosloví obalem, nebo tím, jak to hráček bude vypadat,
No tak pohřebne ten smůla, no. My jsme se s tím tak krásně hráli a dnešní děti jsou jiný. Nejoblíbenějším asi z těch původních sad byl kuchař. A teď vzhledem k barvám a takovému tomu mám asi nejradši zahradnici a vlastně to, co k ní patří, zahradník, květinářka, tak asi tyhle. Mimo to, že vyrábíme igráčka, tak jsme výrobci převážně společenských her, puclí a dalších vlastně potřeb pro děti, takže hraček. Vedle toho děláme i zakázku, kartonážní výrobu, takže obaly a nějaké marketingové materiály pro jiné firmy. Igráček je samozřejmě pro nás srdcová záležitost a velmi důležitá, ale dělá u nás necelých 30% objemu. Igráčkovi asi do budoucna bych popřála, aby se líbil co nejvíce dětem. Jste-li hraví a zajímal-li by vás tenhle hračkový biznis? Zeptám se za vás. Pane řediteli, vybíráte si zaměstnance podle čeho? Co vás zajímá především? Tak převážně nás zajímá samozřejmě, jak ty lidi jsou pro tu práci nadšeně zapálení, protože u nás v malé firmě musí ty lidi tu práci mít rádi a musí k ty práci mít dobrý přístup. Pokud jde o vývojáře, profesi, bez které by to u vás nešlo, tak tam je důležité co? Tam je důležitá právě hodně samozřejmě kreace, což je pochopitelný u vývojáře, ale není to jenom o kreaci, je to právě i to, že ten člověk se musí naučit chápat vlastně ty věci v souvislosti toho, že ten jeho nápad se musí dostat do praxe, do realizace a musí zohledňovat spoustu věcí, nejenom názorových, ale i technologických, nákladových. Zháníte v tuhle chvíli, ať už vývojáře nebo kohokoliv jiného do provozu? Pochopitelně o nové, inovativní a zajímavé lidi máme vždycky zájem, který mají co přinést firmě a který chtějí dělat pro firmy našeho ražení, který mají svoji práci rádi a který tu práci chtějí dělat opravdu značením. Tohle je nabídka z Vysočiny a my jsme se po volných místech prozhlédli i jinde.